Hudba, hudba, která vás naladí. To je M Rádio. M Rádio. Máme tady první žádost od posluchačů o imitaci. A kdo od to psal, Sabriny, Karle? Psala to Sabrina Kopečná. Zdravím, pánové. Doufám, že mě, Karle, konečně pobavíte a ne jako tenkrát. Uklidni se, jo, uklidníme se, to v pohodě. Nebo tě dáme do spamu. Imitujte se navzájem. Tak Danieli, měli bychom se imitovat navzájem. Navzájem, to je docela dobrý, no. Jako, my jsme se jakoby vybrali každý jeden ze svých stand-upů navzájem a imitovali bychom. Ano, zkusme a schválně udělíme to spojený se soutěží, že kdo z posluchačů pozná správný název toho výstupu, tak získá lístek zadarmo na naše vystoupení na stojáka. Dva lístky, protože sám. No, Karle. Je to hodně dva lístky. Právě ať si druhej koupí, aby to bylo za prachy, chápe? Jo, to je dobrý. Takže, my se navzájem poimitujeme. Ano. A kdo nám napíše správný název, tak získá ten lístek do toho města, kde budeme třeba vystupovat. Ale to nemění nic na tom, že od vás potřebujeme, abyste nám posílali, co, Danieli? Jednak teda správný název toho výstupu, který budeme teďka imitovat, ale k tomu ještě hlavně další žádosti o imici vrskými pivy imitace. Aby jsme měli co dělat tady, baby. Jo, a máme tady, koukám, už dalšího, že mají zájem o Miloše Zemana, tak uvidíme. Tak nejdřív si dáme teda imitaci čekat. Sami sebe, začneš. Dobře, ty, Daniel. Tak jo, já začnu. A budeš teda imitovat mě. Budu imitovat Karla Hinka. Tak. Jo, počkej, ale my jsme říkali, že vlastně mám dělat nějaký výstup. No. Jo, dobře, tak jo. Hele, lidi, takhle. Kdo z vás má doma televizi? Přihlašte se mi, jenom tak, abych věděl. Jo, dobrý, na Prahu dobrý. A kdo z vás tam má naladěný i nějaký kanály? Tak to už je slabší. Hele, lidi, já miluju televizi a jak říkala moje babička Olinka, tak tam nemají líst. Díky. Tak, nejlepší velký potest, Daniela. Jsem to střihnul nakonec rovnou. Kdo poznal název stand-upu, tak ať nám to napíše, ale hlavně nám pište, koho máme imitovat, a teďko já si dám teda Daniela. Tak začínám teď. Tak určitě, jsi to viděl sám? Ten hráč mi dal kousček přímo do maličku. Rozhodčí se si toho nevšiml a rozhodl se to netrestat. A co na to říct? Je to hrozný. Je to sport. Tak, kdo poznal? Děcka, Daniela. Karle, ty krása, já ti musím říct, na to, že jsi to viděl milionkrát mě hrát, tak si trefil asi dvě slova, to je strašný. Ty, co ty děláš, když já vystupuju? My to hrajeme třikrát stejně a ty to neumíš prostě ani větu udělat z toho. Asi právě proto, jak často to slyším, tak... Tak to pak neumím. Neumím. Tak jo, dáme si další písničku, no, a my zatím tady popřemýšlíme asi o tom Milošovi. A ještě bych chtěl vědět, jak se ta písnička jmenuje, jestli bys nám, Karle, přečetl. Teď bude jingle Pestrá neděle. Ale potom. Wakefield, Saturday night. No, sobotní noc, Wakefield, pam, pam, pam.